Trování celé soutěže. Kurzovo vyrazí na znovu úspěšná dorážka z prostoru slotu. Čas 14:08. Uplynula v podstatě ani ne minuta hry a opakuje se, dá se říct, totožný scénář. Uhranej souboj a útočné pásmo z pozice Vítkovic, puk na modrou čáru. Okamžitě přenesení hry obránce, díky čemu Vítkovic získají prostor a ten tlak sjíždějící hráči do předbrankového prostoru. Tak jak v prvním případě Bukart byl na konci, tak teď Kotala zvyšuje na 2:0 v krátkém, rychlém sledu. Čas, moment a minuta